Tak krásný dopoledne. Čím bych asi začal dneska, no? Prostě jsem přijel do lesa, že půjdu něco dělat. No, tak si připravuju motorovku a že jo, leju tam benzín, volej, koukám tadyhle po loukách a vidím nějaký auto v dálce. Vemu dalekohled, že jo, jestli tam třeba nikdo nepíchá nebo něco, každopádně oni vyndavali z auta nějaký černý pytle. Tak jsem říkal, ty vole, vražda, tam bude nějaká mrtvola. No a když mě viděli, to nebylo tak daleko, bylo to tak 200-300 metrů, tak odjeli. A říkám, ty krávo, tam fakt něco bude. Tak jsem se tam měl podívat. A oni vyhazovali odpadky. Domácí odpadky prostě. Tak jsem říkal, no to se není možný, ty vole, teď do prdele, teď mají popelnici na ulici, ne? Nebo kontejner 50 metrů od baráku. A oni jsou tak blbí, že v těch pytlích, v těch odpadcích jsem našel adresu. No a tak jsem si ji vygooglil a ono to je tady při, já nevím, 2 kilometry z vedlejší vesnice. Tak jsem ty odpadky pozbíral a až pojedu z práce, tak jim je půjdu rozsypat na zahradu kreténům, protože do lesa takovýhle věci kurva nepatří, ne?